Počkej, já se jako musím chvíli schovávat, protože jsem to byl z toho. Lol, to vidíš. Aha, tamhle seš. Kde jsou? Taky vůbec nevím. Tak si ti nevšiml ještě. Já vůbec nevím. Cože, počkej, možná teďko. A teď mi zmizel. To snad ne, ty vole. Tak jo, tu ti docela dobrý výhled, tak. Kámo. Co je? Hodiny. Koukni, jaký je čas, dělej, řekni mi to. Nemyslíš, co? Ne, tam ne. Jaký je čas, ty vole, já nemám od času. Pěkný zadek, Tomasi. Jakou? Co to bylo? Ne, ještě mi by přeskočil hlas. Děkuji. To jsi říkal. Ah, no tak. Vůbec nevíš. Oni jsou srdce a hla. Henry, pojď sem tam, kde jsme byli. Vůbec ne. Děkuji. Vůbec nevíš. Já jsem tě zabil? Aha. A kam jsi zmizel, Tomasi? No mě jsi zabil. Takže Andy žije? Jo. Aha. Kde jsi Andy? Ne! Tomasi, jsi zmyslel, že už přežiješ. Já jsem byl připravený celou dobu, že vlezu do toho portu. Tady? A tady. To si děláš srandu. Tyva, já budu nebudu modrý, ani náhodou. Tomasi je tam modrý. Jasný. Víš, že já jsem říkal, no. Že to zabere. Ne! Ne! Ježiš, to jsi zase ty! To jsem zase já, Tomasi, sakra, to není Counter-Strike. Počkej, máme si tady srdíčko. Jo? Ty vole, ne! Kde jsi zase? No, pod se mnou. Tak, a jdeme zase zpátky na spod. Pod se mnou. Tak jsme zpátky. Jdeš zpátky. Jo, tady už tě vidím, jdem. Pojď. 10, 9, jo, to je dobrý. 3, 2. Počkej, uděláme něco fake. Sem pojď. Jsem dobrý? Ne, nejseš dobrý, musíš se na... Běž trošku víc ke stěně, maličko. Tak počkej, pojď úplně ke stěně. Tak jo. Čili jsem někdy úplně. Ne, nejsme u stěny, počkej. Ty vole, já už je vidím. Já to hýbu jak jich jeře. Ne, to nejsme my. Ber něco jinýho. Pochám, je tam. Už jo. Ne. Ne. Já bych vzal ty vole. Oh, to má si takový. Lol. A ty rozdové. Ježiš, tady. No ty mě teda mateš, ty vole. Hej, přežij a zachraň srdíčkovou zemi. Srdíčkovou? Jak to? To mi neví. No. Ne. Tak já úplně desorientovaný. A já jsem tě zabil, po co? Ne, vůbec. Ty jsi vůbec nevěděl. A kdo tě zabil? Goldy mě až zabil. Goldy, smrdíš. Děkuju. Jenom máš záč, vůbec. Já jsem v té krabici, tady u tebe vedle teď, no, tam kde teď se. Teď jsme vedle, krabici, tady jsme vedle sebe, vole. Fakt, jsi no, já jsem Melon. Nejsem Melon. Jsi Melon? Hlavně nenápadně, hlavně nenápadně. Ty vole, jsi bude pod tím týkem nebo co? Ne, ne, zrovna jsem chtěl upít. Chudák. Ne, to jsi mi zavrát. Ne, to jsi mi zavrát na druhou stranu, jo. To jste mi neřekli. Ne. Co to bylo? Počkej, nech ho bejt, nestřílej. Počkej, nech ho bejt, co dělá, schválně. To ale ťák v panice. Ne. Zrnu se neudřete. Má si chytrý. Počkej, on zrnul na vecko. Ne, já mu to zrnul. Dobře, jo, do pečic. Kurde, co mám dělat? Co mám dělat? Ne.
Víte, jak jsem tady spocený z toho? Co? Kde jste? Co? To si děláš srandu. Jak se... Já jsem propadl skrz zem. Pořád nic. Ona mu utek? Má být. Počkej, ne, no. Počkej. Já to zkusím. Vy jste takový debilové! To jsi... Cože? Tyhle, tak tohle je ostrý. Nej, pojď sem, pojď nahoru, pojď ke Keovi. Tohle jsem já, tohle. LOL! To je naprosto přirozené a normální. A vypadá to dobře. Ale běž víc k tomu stolu. Počkej. Napadně. Tak jsem jenom čekal, co uděláš. Tu už nechtěl být stolem, teda židle, už nechtěla být. Už jsem nechtěl být křeslem. Napadně. Já něco vyzkouším. Jo! Tak jste vyhráli. Tak napůl. Jsem vůbec přesapil. Kde jsi vůbec byl? Já jsem byl ta lampa, to tam předávala stála. Aha. Kouká na schody, další je v další výsnosti. No, Goldy, tam. Ne! Tomasi! Dívej, si s náma hrajou dohromady. Nesnáším tě. No, Keo! Sakra, já mám 5 životů. Mějte tady 2 sušičky navíc. Ty vole, jak to, že ještě žiješ? On má furt životy, ty vole. Která ta sušička je? Která ta sušička z nich je? Tady je to užít. Goldy, za to. Já mám 5 životů. Jdej dopravý a dolevý. Goldy, 3, 2, 1. Ukaž se jim, chlapi, já jsem byl popelnice dole a jak jste byli tam, jak vás Tomas to oklamal, jak jsem přeběhl nahoru a byl jsem nahoře. Aha. Počkej, Tomas oklamal. Ty jste debilové. A volte mapy, kde je předpona PH. Ano, PH negativní. Well, to je mapy, kde je PH. Tak.